Tyrant again over heaven, and you want to be free. If you think it's over, begin recovering. Díky, ty brďo. Je přesně tak. Ahoj. Ahoj. Hej. Já jsem Marta, to je Dara. Ty seš kdo? Já jsem Lola. Lola? Ano, tak se mi říká. Tak se volá moja dcera, no tak... Marci, začni. Prosím tě, jsi neuvěřitelná, máš neuvěřitelnou energii a jestli já nemůžu být asi sprostá, ale máš gule. Máš, jak já to říkám po rockersky, máš a to se mi, pardon, a to se mi strašně líbí. To si nebyla sprostá teda. Nebyla vůbec, pardon. Já to s těma koulama tvrdím pořád. Ja dúfam, že ich naozaj nemáš fyzicky, ale všetci vieme, o čom tu hovoríme. Bolo to výborné vystúpenie. To, čo z teba išlo z toho hlasu, som úplne z toho odpadol, neuveriteľná energia, silný hlas. Cítim z teba rebeliu, cítim z teba, že proste si osobnosť sama o sebe, že ti nezáleží na tom, čo si kto o tebe myslí, že proste vieš, čo chceš a ideš si za tým. Ja som tu taký istý, vždycky bol aj sa snažím taký ostať napriek tomu, že hudobný biznis z teba chce vždycky urobiť niečo iné. Takže keď pôjdeš do môjho týmu, tak ja budem sa snažiť robiť to, čo chceš robiť ty. A super vystúpenie, fakt. Ale to chceme my taky. Mali povedať. My tě nechceme měnit, absolutně tě nechceme měnit. On mi to vzal, bohužel, Mike, přesně spustit tohle. Ty nepotřebuješ vůbec žádný coaching. Ty můžeš pomalu nás školit, protože máš skvělý materiál, jsi výborně vybavená hlasově. Ty jenom potřebuješ mít někoho, kdo do tebe zainvestuje peníze. Tak já si myslím, že mám dost za sebou už toho, že podívej se třeba na moje hodinky hezký. Prosím tě, na peníze jich nedostaneš. A tak dále. Já myslím, že těch peněz tady z vás máte všichni dost na to, abyste mohli... Správně. Takže to bylo... No! Chtěla bys zpívat písničku jako Teď královnou jsem já. Nechtěla, že jo? Ale proč ty mě furt nutíš do toho muzikálu? Ale než oni se dohodnou, nechceš jít ke mně do týmu. Já nevím, já bych měla... Já opravdu nevím, jako ke komu. Nevadí. Vás vidím poprvé v životě. Ja tebe tiež to sa mi na tebe ľúbi. Ale nejde o to, koho z nás znáš. Jde o to, komu věříš, jakoby, kdo má asi ten nejlepší argument. My jsme dvě, jsme ženský a víme, co ženská chce? Já moc ženské, no, dobrý. Aha. Mně jde o to, My aby jsme mě obojí. teda... Kvůli tobě já bych byla i obráceně. Ne. Jsi vystrašila? Nebo jasně. Já jsem před chvíli už věděla a teď zase... V mojom týme ti dám to, čo potrebuješ, aby si mohla ísť tou svojou cestou najlepšie, jak vieš. A to je najdôležitejšie pre umelca. Fakt nevím, ale měla bych ještě otázku teda, jelikož fakt No, vás vůbec neznám, mohl byste Ti dám říct, potom kdo to. jste, jako abych teda věděla. Já to nemyslím zle, já fakt jenom nevím. Abych se mohla rozhodnout už, jo, už vám to Ja som tu zastupca mladej generácie. Jak nějaký agent. Moderná súčasná mestská muzika, ktorá funguje v kluboch, ktorá funguje po celom svete, vo všetkých mestách. Je to zmiešanina všetkého toho, čo teraz funguje v hudbe. Já jsem teda chtěla původně tady k vám. To je Pepa. Pepovi. Rozhodne podľa srdca, podľa toho, čo ti hovorí tvoja intuícia. Asi,
Víš, co je hip-hop? To je hip nahoru, ale pak hop. Já vím, já už jsem dokonce něco do hip-hopu A o tom je celý tvořila, život. takže... Nahoru, dolu. Já nevím proč, mi to teda říká ta intuice, že tady k panu, kterého neznám. Slúbujem, že to neolupuješ, jo. Ahoj. Čau. Lenka tedy nakonec bude mít dostatek času na to, aby svého nového kouče lépe poznala. To, že se tak rozhodla, ona se rozhoduje zásadně podle citu a vždycky jí to zatím vyšlo. Já totiž hip-hop moc nemusím, jako, takže já to fakt nechápu. Takový impulzivní rozhodnutí. No, samozřejmě. Ty to bylo dobrý, ne? Jsem nečakal. Dobrý fakt. Neokreslený diamant. Dobré je